Já vás vítám u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4. No a máme tady pokračování za Bílé Rusko roku 1922. A pokračujeme přesně tam, kde jsme minule skončili. To znamená po vítězství v té krvavé občanské válce. Ano, konečně jsme zvítězili. Vytvořili jsme si nějaký loutkový státy, spojencům vrátili území, který jim patří. No a myslím si, že teďka si vedeme opravdu hodně dobře. Teda je pravda, že někteří z vás jste mi psali do komentářů, že to přerozdělení jsem udělal špatně, protože jsem si měl nechat všechny území. Ale no tak, zase nepotřebujeme mít celý svět pod sebou, že jo? Podívejte se, kolik území máme už teďka a máme tam spousty továren, spousty surovin, spousty všeho. Takže jako tohle nám tak nějak stačí a ty loutkový státy se svýma územíma dokážou udělat víc, než bychom udělali my, když bychom to území drželi, protože oni můžou dostat víc lidí do armády, můžou tam udělat víc továren, můžou pomocí národních zaměření zvýšit další počet továren a stavebních slotů, takže oni s tím územím můžou udělat víc, než bychom mohli my. Já si myslím, že takhle je to dost dobrý. I tak ale tady zůstaly nějaký věci, o kterých jste rozhodovali vy dole v komentářích. Tři věci. Já teda rozhýbu čas, abychom se vůbec dneska někam dostali. A pojďme se podívat na ty věci, o kterých jste rozhodovali a jak to teda bude. První věc, o kterých jste rozhodovali, je to, jestli odměníme Finsko tím, že jim vrátíme tohleto území na severu. Konkrétně přesně tady to území. Druhá věc, o kterých jste rozhodovali, je, jestli Turecku vrátíme tyhle ty území, které jsme z nějakého důvodu dostali a už nepatří Arménii, což je veliká škoda. No a nakonec třetí věc je to, jestli vytvoříme stát Tanu Tuva. Takže začneme přímo tady u toho státu Tanu Tuva. Tam jste tak nějak podle mě jednoznačně rozhodli o tom, že ho nebudeme vytvářet. Takže ne, Tanu Tuva nevznikne zatím. Zatím, že jo, co není teď, může časem být. Těžko říct, jak to bude dál. Ovšem, tady u těch území je to trošku jiný. U Finska jste naopak jednoznačně rozhodli, že za to, jak nám pomohli, jim to území vrátíme. A já nemám nic proti. Takže vrátit území Finsku. Výborně, to bychom měli. No a nakonec tu máme to Turecko, že jo? A tady to bylo tak nějak vyrovnaný, jestli jim to vrátit, nebo jim to nevrátit. A podle mě nejlepší argument pro to jim to vrátit je, že to vypadá úplně hrozně, když to tady máme to území, že jo? No, takže asi jo, asi jim to území vrátíme. O co vlastně přijdeme? Tady je nic a tady je jedna civilní továrna, tak to přežijeme, že jo? To je ztráta, kterou dneska bez problému vyrovnáme, takže vrátit území Turecku. No a tím máme kompletně přerozdělení to území a celkově to vypadá docela dobře, si myslím. Nejenom, že to vypadá dobře, ale bude to i fungovat dobře, doufám. Máme hnedka volný civilní továrny, takže pojďme k něčemu využít, třeba ke stavbě dalších civilních továren. Já bych to viděl tak, že aspoň nějakých 5-6 bychom mohli postavit, třeba tady v Moskvě, že jo, dáme nějaký. Potom, kde ještě máme nějaký větší bonusy? Tady 50%, 50%, 50 a 50. No jo, tady ta infrastruktura je trošku lepší než tam u nás, že jo, na východě. Tak, stavíme civilní továrny a můžeme je stavět 34 továrnama, což je hodně pěkný. Můžeme to ještě nějak trošku zvýšit, ten počet továren. Jo, ta těžba oceli. My můžeme zase těžit ocel. Do toho jdeme, to je super. Oceli potřebujeme co nejvíc. Podívejte, tady můžeme těžit. Jdeme na to. Kolik už teďka máme oceli? Plus 225, ale i tak jo, čím víc oceli, tím líp. Takhle to prostě funguje. Tak, další, co teďka můžeme nastavit konečně, je, že dáme větší vzdělávání. Abychom mohli dát obrovský investice do vzdělávání, musíme zrušit válečnou ekonomiku. Jo, to je tak nějak jasný. Počkat. Máme toho tady nějak moc najednou. Ze všeho nejdřív dáme to národní zaměření, protože to už tady čeká docela dlouho. A potom tu máme dva výzkumy pro námořní doktrínu, to se hodí. Tak, co tady můžeme dát? Můžeme se tady spojit s Japonskem? Nemůžeme a vůbec nevím proč. No, nedá se nic dělat. Tak dáme třeba tohleto. Sice nám to vezme politickou sílu, kterou teďka potřebujeme, jenomže, než to dokončíme, to národní zaměření, tak tu politickou sílu použijeme, takže potom půjdeme do mínusu a nějakou dobu nebudeme moc nic dělat s politickou sílou, ale to nevadí, že jo? Tak a teďka, ty výzkumy. Tak, jak to tady vypadá? Námořní doktrína, jo? Tak pokračujeme dál. Si to tady celý vyzkoumat, protože vlastně námořní doktrínu můžeme zkoumat kdykoliv, že jo? To není budoucnost nikdy, prostě můžeme zkoumat. No a dokončíme za jeden den ponorky, výborně. Ponorky první úrovně, hurá. Super, máme ponorku první úrovně. Tak, jdeme zkoumat další loď. Letadlovou loď první úrovně, jasně, to budeme potřebovat. Budeme mít letadlovky. Tak, jak to vypadá vlastně s loděma? 5 doků je na bojovou loď, 5 doků na další bojovou loď a 1 dok na konvoje. Takže potřebujeme postavit i další doky. Jenomže,
My tady máme tu válečnou ekonomiku a nám by se asi vyplatilo dát ty pryč. Protože nám zpomaluje stavbu civilních továren. Sice jako máme víc civilních továren, ale s těma civilníma továrama stavíme pomalu, takže jo, pryč s tím. A přejdeme na civilní ekonomiku. Jo, jdeme na civilní ekonomiku. Konec války, že jo? Demobilizace. Tak, jako další si můžeme dát tu masivní investici do vzdělávání, takže urychlíme naše výzkumy, i když trošku zpomalíme stavbu civilních továren, jenom malinka to o 5%, jo, takže to nevadí. Tak, výborně, takže teďka budeme o dost rychleji zkoumat a to se nám bude hodit, že jo. Tak, co tu máme dál, jo, tohle pro tanky, to si nastavíme, to je jasný. Tak, pak tu máme nastavený odvodový zákony, docela drsný si myslím, takže to není potřeba. Snížíme to na dobrovolníky. To nám zrychlí stavbu, zrychlí nám to výrobu zbraní a zrychlí nám to dokonce trénink jednotek. Tak jo? Jenom dobrovolníci do armády. Výborně, sice nám to sníží vojenský personál, ale teď ho nepotřebujeme. Opravdu, demobilizace právě začala. Co je tohleto za událost? Něco pro Francii, ale vůbec nevím co. No, dobře, počkat. Aha, možná už tuším, co to bylo. Ve Francii se děje něco podivného. Tak, máme hotový další výzkumy pro vojenskou pozemní doktrínu pro tanky, to se hodí, takže pokračujeme dál, hnedka na další výzkum. Jo, s těma vojenskýma doktrínama, námořníma doktrínama je to úplně v pohodě. Úplně v pohodě. A navíc teďka je můžeme zkoumat ještě rychleji, že jo? Tak, tím, že máme civilní ekonomiku, tak máme už jenom 10 civilních továren, které můžeme stavět. Jo, aha, my máme 10 továren v těch speciálních projektech, tak to jo. Tak to chápu. No nevadí, budeme takhle stavět ty civilní továrny, snad je nějak rozumně dostavíme, tak nějak včas, že jo. Co tu máme dál? Chybí nám guma, spousty gumy nám chybí. Koupíme ji, ne, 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 nebudeme ji kupovat zatím. Zas tak nutně ty obrněné vozidla nepotřebujeme, že jo. Ale možná bychom mohli trošku vylepšit naši armádu. Máme tady nějaký děla, 2600 děl, takže to bych přidal k pěchotě. Šlo by to? Ne, počkat, železniční dělo nemůžeme ještě, normální dělo. Takhle. Jo, šlo by to, tak to uděláme, super. Tak, dokončili jsme národní zaměření, který způsobuje to, že máme víc vojenského personálu, ale ztratili jsme politickou sílu. A teďka můžeme pokračovat dál na co půjdeme? No, politických zaměření už tady nic není, jenom tohleto, to by nám přidávalo vojenský personál, to zatím nepotřebujeme, i když teda tohle jsme teda asi taky zatím nepotřebovali, ale já si myslím, že to udělá ještě něco dalšího, no, tak neudělalo, no, bohužel. Tak co si ještě dáme tady? Tady už skoro nic není, nějaký výzkumy pro lodě, něco pro letiště, tady máme letadla, tak pojďme letadla, jo, bonusy pro letadla, to se nám bude hodit, mám pocit, že s těma letadlama tam trošku zaostáváme a pokud zkoumáme letadlovky, budeme potřebovat i nějaký ty bombardéry na ty letadlovky, že jo, abychom je vůbec mohli používat k něčemu, na co nám bude letadlovka bez letadel. Opravdu to nepřidává žádný bonusy, to je divný, no, tak co se dá dělat, co tady můžeme dělat, jo, to je něco s našima loutkama, to zatím necháme bejt, tady dokončíme za chvilku tu těžbu ty oceli, což nám přidá dohromady 40 oceli na naše území, což je úplně super. A potom tu máme, jo, tohle nepotřebujeme, když máme 100% stability, takže vylepšíme tu armádu, jasně, vylepšíme tu armádu, dělo jsme jim tam přidali, ovšem, my jim tam přidáme ještě další pěchotu, máme na to zbraně? Zbraně by byly. Super, tak přidáme ještě víc pěchoty a ještě víc pěchoty, takhle. Jo, to bude dobrý. A možná nějaký kola, mohli bychom. Ne, kola už, no i když. Jako jo, doděláme to, takže jo, dáme jim to tam takhle a přidáme ještě. No, protitankový děla ještě nemůžeme, na to je brzy. Tak, takhle, vylepšíme naši pěchotu. Máme tady, jak je to teďka? 3, 4, 5, 6, 7. 7 těchto těch přilbiček a k tomu 3 kola a 2 děla. To si myslím, že je dobrý pro naši armádu. To si myslím, že bude fungovat tak nějak. Kolik máme těch protitankových pušek a protiletadlových zbraní? 1000 protitankových pušek, takže protitankové pušky už teďka přidáme k tankům. Znamená sem. Pojďme na to. Můžeme. Dobrý, ještě nám jich 500 zbyde. Takže bychom je možná mohli přidat i ke kolům. Šlo by to? Počkat. To by bylo dobrý, kdyby to šlo. Ne, nešlo. Škoda. Tak ke kolům přidáme inženýry. No, no, no. Ale jo, to bychom mohli, to doplníme zase, že jo. To není žádný problém.
Tak děláme 4 obrněný vozy denně, a to ještě nemáme gumu pro ně, a máme 42 železničních děl. To je docela masakr jako tohleto, to je masakr. Tak i letadla děláme, což je super, máme 110 stíhačů. No jo, vlastně, to je další, na co potřebujeme tu gumu, že jo, letadla. Tak to se dá dělat. Tak, výborně, dodělali jsme ty speciální projekty pro těžbu oceli, takže teďka už můžeme rychleji stavět ty civilní továrny. A díky těm bonusům za civilní ekonomiku si myslím, že budeme stavět hodně rychle, opravdu hodně rychle. Jak to vypadá? Denně 2%, což pro civilní továrnu je dobrý, jo. Ty civilní továrny se vždycky stavějí díl než ty vojenský, takže tohle je podle mě v pohodě. Tak, možná bychom mohli ještě něco vylepšit tady, jo, za politickou sílu teďka ne, když ji nemáme, ale podíváme se na politický poradce, jestli tady potom není nějaký, který by nám mohl nějak pomoct. Jak to tu vypadá? Tenhle by nám urychlil stavbu civilních továren, to by se nám hodilo. Tenhle by nám dal víc politické síly, když by nám oslabil jednotky, což bychom asi taky mohli, protože stejně, že jo, jako teďka armádu nepotřebujeme, teďka bojovat chvilku nebudeme. Další bonusy pro civilní továrny, no, tak tohle si všechno musíme ještě nastavit, to je jasný. No a tohle ne, jo. Ten nedělá nic jiného, než jenom, že nám krade politickou sílu, tak toho tam dávat opravdu nebudu. Tak, až se nám teda vrátí politická síla, až budeme v tom mínusu, tak si nastavíme bonusy pro civilní továrny. A můžeme zase těžit někde ocel. Dalších 20 oceli můžeme těžit. Taky máme strašně moc. To všechno ji od nás kupuje. No, docela dost států koukám. A naše loutky ji kupujou. Donská republika kupuje 16, Krym 8. No to je pěkný, to je moc pěkný. Tak, dokončili jsme výzkum na letadlový lodě, takže máme vyzkoumaný letadlovky první úrovně, což je super. A teďka můžeme pokračovat možná na průmysl. Ne, ne, ne. Možná si vybereme něco, co je budoucnost. Jo, pojďme udělat tohleto. Je to sice budoucnost, ale když bychom to dokončili, tak bychom byli strašně pokrokový stát a mohli bychom dělat tyhle ty syntetické rafinérie, které by nám přidávaly tu gumu, kterou my nemáme, což by bylo super, že jo? Jediná surovina, která nám chybí, která tady v Rusku nikde není a my bychom si ji mohli sami vyrobit. Jako jasně, ta budoucnost tam je opravdu veliká, 2000 dnů, ale když máme 5 výzkumných slotů, tak můžeme dát jeden výzkumný slot do nějaký extrémní budoucnosti, protože jak jste mi i správně psal někdo do komentářů, tak když budeme zkoumat nějakou budoucnost, tak i taky vyzkoumáme jako rychleji, než když budeme čekat na ten rok. A to je tak nějak jasný, že jo? Jinak by vůbec nemělo smysl to zkoumat. Tak, máme hotový národní zaměření pro stíhače, což se hodí. A teďka bych pokračoval. No, bonusy na výzkum stíhače máme, takže nemá cenu si dávat další bonusy. Možná letiště? No, nevím. Nevím, nevím, letiště nám asi budou k ničemu. Tak dáme bonusy na lodě. Jasně, dáme bonusy na lodě. To ještě nemáme. Nějaký ten bonus tam. Tak, co můžeme dělat s těma našima spojencema? Jinak hodně mě překvapuje, jakou vlajku má Arménie? Tuhle vlajku jsem v životě neviděl. To vůbec nevím, co to je. No dobře, no. To pomalu vypadá jak... No. Je tam menší podobnost s bulharskou vlajkou, všimněte si toho. Akorát je prozená bílá a zelená. A Arménie tam má nějaký znak, který teda taky neznám. Tak, jak to vypadá tady v Evropě? V Evropě je docela klid, jo. Je tady Bavorsko pořád. S tímhletím územím dokonce. Pojďme se podívat, jak se vede Československo. 18 až 22 vojenských továren a 8 civilních, to mají víc než potom, když bychom dali od roku 1936, ne? Mám takovej pocit. No, máme o tobě další výzkum pro námořní doktrínu. Takže, a další výzkum pro námořní doktrínu, výborně, tak jdeme dál. Tu námořní doktrínu brzy dokončíme takhle, což by bylo fajn, protože bychom hodně posílili naše lodě, kterých zatím nemáme až tak moc. No vlastně, bojový lodě ještě nemáme ty veliký, že jo? Máme kolik? 10 lodí, z toho 8 jsou ponorky a 2 jsou torpédoborce. To není zrovna dobrý, no. To bych chtělo prostě nějakou velikou bojovou loď, kterou potom můžeme nastavit jako hlavní loď, která nám bude přidávat nějaký bonusy, pokud se dostane do boje, ale naopak, pokud někde prohraje a potopí se, tak nám to dá velký nevýhody. Tak, pojďme se podívat, co dělají naši spojenci a proč tady mám teda moje tanky, to je nevím vůbec. Takže ty stáhneme zpátky. Máme dohromady 100 jednotek přesně. Tak jak tohle to vyšlo, máme 100 jednotek. Přesně 100 jednotek, to je dobrý. Tak, Kavkazská horská republika zatím nedělá nic. Nemají továrny, nemají lidi, nemají nic. Ty by si měli dát bonusy pro výzkum a ne pro letadla, ale dobře, je to jejich věc.
Tak, dál tu máme Arménii, která už má jednu jednotku, dvě vojenské továrny, jednu civilní, nějaký ten vojenský personál, takže další jednotku ještě klidně můžou udělat. A ta jednotka je hodně silná. Opravdu hodně silná. No, tak to je dobrý. Tak to jako na arménské jednotky, když tak budeme spolehat. To budou takové speciální jednotky, které nám přijdou na pomoc. Pak tu máme Donskou republiku, ta už má dvě jednotky, hlídají v přístavu, který teda ještě nemají naplněnou sílu na maximum, ale ty mají taky extrémně silné jednotky, jo. 14 pěchoty, 4 děla, to je šílený, a potom podpůrní roty, super. Ty mají 4 vojenské továrny, 4 civilní a 7 doků, takže tady můžeme počítat i s nějakou pomocí jakoby u námořnictva. A mají jedno letadlo, to znamená, že dělají i letadla. Počkat, oni mají průměrné investice do vzdělávání, jasně, jasně, no, dobrý. Tak Donská republika je opravdu nejlepší spojenec. Pak tu máme Krym, ten je na tom jak? Ten taky dělá ty letadla, ale má jednu vojenskou továrnu a jedny doky, což je asi dobrý pro začátek, že jo, měli se začít musí. Pak to je Ukrajina, 9 vojenských, 6 civilních a jedny doky a dvě jednotky, 6 letadel. Jo, Ukrajina taky bude hodně silná. A máme hotový nějaký výzkum, než půjdeme dál na naše další spojence. Máme vyzkoumaný střední bomby. Tak, co tu máme dál? U těch letadel je to strašně zamotaný totiž. Tohle jsou bombardéry pro letadlovky, to nemůžeme, ještě to je budoucnost. Tohle nemůžeme, motor nemůžeme, těžký motor nemůžeme, tohle taky nemůžeme a transportní letadla nemůžeme. Takže u letadel teďka nemůžeme zkoumat nic, chápu to dobře? No dobře, tak to dáme někam jinam, že jo, ten výzkumný slot. A máme hotový národní zaměření pro lodě, takže už vím, kde ten výzkumný slot použijeme, použijeme ho na lodě. Počkat, kde tady máme ty bonusy? To nám jako přidalo bonusy, ale my je tady nikde nemáme? Cože? Cože to, jak je to možný? No dobře, no. To je teda bonus, tak dáme námořní doktrínu a tím opravdu dokončíme co nejdřív. Já si myslím, že tímhletím tempem bychom klidně námořní doktrínu mohli dokončit už příště, což by bylo super. Že to jsou bonusy pro nějakou jinou námořní doktrínu, než děláme my. Že ano? Nebo ne? Tak nevím. Nevím, pro co dostáváme ty bonusy. Možná pro začátek této námořní doktríny? Jo, opravdu. Aha, to jsou bonusy pro začátek námořní doktríny. Ta hra vůbec nepočítá s tím, že my už jsme někde úplně dál. Jinak už zase máme zpátky naši politickou sílu, stavíme civilní továrny a můžeme teďka čekat na to, až si budeme moct dát bonusy pro civilní továrny. Takže koho dáme pryč? Tenhle nám dává politickou sílu, takže toho ne. Politická síla, stabilita, takže ten tu zůstává. Vojenský továrny, doky a palivový sila, to nechat. Tenhle ten, vojenský zkušenosti a síla jednotek. Jo, takže ten půjde pryč, to je Piotr Wrangel, že jo, náš polní maršál. Politice teďka nemá co dělat, když není válka, jo. My opravdu teďka přicházíme do takového mírového režimu, kdy si budeme zatím stavět, jo. Chvilku se budeme zpamatovávat z té války, postavíme civilní továrny, něco vyzkoumáme a potom uvidíme, co dál. Mám tady už nějaký jako nápady, co bychom mohli udělat, protože nezapomeňme na státy, které nás zradili. Estonsko a Lotyšsko, že jo, tyhle ty dva státy nás zradili a já si myslím, že bychom si pro ně měli dojít a zničit je. Úplně je zničit. Takže pro ty si možná dojdeme. Jinak Bělorusko, i když není naší loutkou, tak zůstává s námi ve frakci, takže to je věrný spojenec, stejně tak Finsko. A ještě někdo je takhle, že je s námi ve frakci a není naše loutka? Protože asi ne. No tak jenom ty dva státy, ale i tak dobrý. No a potom bychom mohli roztrhat Litvu a vrátit území Bělorusku anebo Polsku. Nějak to mezi ně rozdělit, že jo, to půjde. To nějak zvládneme. Aha, tak počkat, Polsko to nechce to území? No tak to dáme jenom Bělorusku, to je jasný. Dobrý, tak problém byl vyřešen velmi rychle. Tak, 160 politických síly. Ta politická síla nám přibývá hodně rychle, ale to je taky kvůli tomu, že jedeme na tu nejvyšší rychlost, abychom se někam dostali, že jo? Ale tak zase v mírové době, proč si tam nenechat nejrychlejší rychlost? Já si myslím, že by byla škoda toho nevyužít, že tady tu rychlost můžeme nastavit. Tak jste se mě někdo ptali, jestli po válce napadneme Čínu, což jako by mě lákalo z jednoho důvodu, že bychom mohli vytvořit Manžusko. Podívejte. Tak, máme hotový další výzkum pro pozemní doktrínu Blitzkrieg. Můžeme pokračovat. Ty doktríny brzy dokončíme takhle. 3 výzkumné sloty jedou na námořní doktrínu, jeden jede na vojenskou doktrínu a jeden slot jede na budoucnost. Velkou budoucnost. Musíme trošku rozjet naši armádu, podívejte, je toho tady trošku moc a už tu máme lebky, takže co s tím uděláme, jak to jenom rozdělíme?
No. Já si myslím, že by to chtělo poslat tady našeho generála. Třeba, no kam ho pošleme? Takhle jo, nějaký generál musí jít na východ, to je jasný. A tam si to hlídat, kdyby náhodou se Japonsko něco pokusilo, nebo Čína. Takže tam půjde tenhle ten Rudolf Gajda, ten se tam přesune, až sem k Manžusku a k Vladivostoku. To je pro nás strašně důležitý přístav, že jo? Zvlášť, když nemáme Krym a další takovýhle přístavy. Tak výborně, tyhle jednotky už tam přesouvají. To je jedna armáda. Další armádu, aspoň takhle s 11 divizema bych viděl tady na těch hranicích s Čínou. Jo, vlastně tady je neprůchozí území nějaký, no jo, takže to pošleme až sem nahoru. Tak, to už máme, takže nám tady nepřibývá ta lebka, že jo, a nestrácíme nějaký to vybavení. Zbytek jednotek asi zůstane tady, jo, a trošku to přerozdělíme. Máme tady 5 tanků a ty pošleme s tímhle generálem k té Číně, takže jeďte. A ostatní zůstane u Moskvy a počkat ještě vlastně, ne. Přerozdělíme ty armády. Jedna bude u Moskvy a druhá u Petrohradu. Stanislav Čeček bude se svou armádou u Petrohradu. Stejně mám pocit, že v té válce nám tenhle ten generál pomohl úplně nejvíc. Společně s polním maršálem, který si teda maximálně vyznamenal, jako jo. Dobrá práce, opravdu dobrá práce. Tak, už máme dostatek politické síly, takže polního maršála můžeme teďka dát pryč jako politického poradce. Je mi to líto, ale potřebujeme teďka opravdu civilní továrny. A ty nám přidává třeba tenhle ten. Tak, výborně, takže teďka budeme stavět ještě rychleji z další civilní továrny, což je super. Jak rychle teďka už stavíme? No, těžko říct, ale hodně rychle, podívejte se na ty bonusy, je jich tam strašně moc těch bonusů. No a možná už budeme moc zase posílit naši armádu, jak jsme na tom? 738 děl proti letadlům, 1300 obrněných vozů, 81 železničních děl, 1500 protitankových pušek, 700 tanků, 5000 kol, skoro 2000 děl, zbraně, jo, můžeme posílit armádu a máme hotový další národní zaměření pro námořnictvo, i když nám to nejspíš nepomůže, takže jdeme dál a tohle nám dá bonusy na... Počkat. Tohle je na bojový lodě, že jo, ale kdo ví, jestli nám to opravdu nějaký bonusy konečně dá, mám takový pocit, že to nějak nefunguje. Tak, můžeme ty naší armádě přidat ty protitankový děla? Můžeme, no super, tak tankům to přidáme až potom. A můžeme sem přidat ještě nějakou další pěchotu, šlo by to? Aby trošku hlídali ty děla takhle z boku, že jo? No šlo by to, dobrý, tak to jo, to se mi líbí tohleto. Tak, takhle to uděláme. No a budeme přeci jenom trénovat další jednotky, vojenský personál máme a jsme připraveni, kdyby se náhodou něco stalo. Takže máme tady 5 tanků, tuhle armádu začneme připravovat, no kde ji začneme připravovat vlastně? Vladivostoku ne, tam toho máme víc než dost, takže to začneme připravovat tady u Moskvy, jo. Máme 5 tanků, 3 pěší divize a nakonec ještě 6 kol. Výborně, máme hotový další výzkumy pro námořní doktrínu, takže pokračujeme dál na bonusy pro letadlovky, který ještě ani nemáme, teda jako máme je vyzkoumaný, ale nepostavili jsme je, že jo. Další výzkum pro námořní doktrínu, takže jdeme taky na letadlový lodě. A za chvilku budeme mít ještě další, no jo. Námořní doktrínu příště dokončíme, což je super, budeme hodně připravený. Potom ještě potřebujeme postavit nějaký ty doky, ale dneska stavíme hlavně ty civilní továrny, na který máme tolik superových bonusů, že sem dáme i další a těch máme co nejvíc, protože spousty jsme jich ztratili, opravdu spousty. Tak, máme tady nějaký jednotky a já bych rád začal trénovat ještě horské jednotky. S tím, že tam přidáme víc horských jednotek, ať to za něco stojí taky. Takže aspoň takhle, no, ještě jednu řadu přidáme, takhle, jo to půjde, i když teda nemáme teďka zbraně pro to, tak to půjde, že jo, to se doplní všechno. Takže ty pak začneme trénovat a můžeme udělat 2. Počkat, my už jen nějakou horskou jednotku máme, že jo, kde ji máme, tady máme, aha, my už máme 4. Tak jsme akorát vylepšili a další trénovat nebudeme, v tom případě ty 2 místa pro speciální jednotky bych si nechal na mariňáky. Takže tohle ne. No, tyhle jednotky teda půjdou pod nějakého generála. Třeba pod tohohle, kterýmu jsme před chvilkou sebrali ty tanky, že jo? A to dáme pod polního maršála, takhle, super. A dáme mu nějakou jinou barvu, třeba růžovou. Jo, takovou růžovou barvu mu dáme. No a možná by to přeci jenom chtělo trošku líp přerozdělit ty naše jednotky, co tu máme, že jo? Že bychom třeba to měli tak, že nějaký generál bude mít jenom kola, nějaké jenom pěchotu. Možná by to bylo dobrý, jako takhle nakombinovaný je to taky fajn, ale.
Nevím vlastně, nevím, co by bylo lepší. Nakombinovat to, tanky, kola, pěchota, anebo prostě to dát tak, že jeden generál má kola, jeden tanky. No, zatím to necháme asi nakombinovaný a uvidíme ještě, jak se rozhodnu nakonec. Tak, tady nic novýho, takže čekáme zase na 200 politické síly, abychom mohli dát pryč, kterýho politického poradce. Tohohle, který nám dává bonusy na vojenský továrny. To se tam potom vrátíme, že se půjdeme stavit vojenský továrny, ale zatím, když jdeme stavit ty civilní, tak potřebujeme bonusy na civilní, že jo. A plus 10%, to se hodí, každých 10% se hodí. Tyhle ty bonusy pro stavbu bývají právě většinou o těch 10%. 10% navíc, no, ono je to potom znát. Tak, další výzkum pro námořní doktrínu, výborně, takže pokračujeme dál. A teďka už je prostě na 100% jasný, že příště dokončíme námořní doktrínu, což se nám bude hodit, takže to je fajn. Už máme dostatek politické síly, takže nastupuje tenhle ten, jo, tenhle. Ten nám dává bonusy na ty civilní. Počkat, já ho tam nemůžu dát. Cože to? Proč ho tam nemůžu dát? On tam nejde nastavit? Jak je to možný? No dobře, no tak asi nic nebude. Endseek. Opět to řeknu takhle. To je odpověď na všechno tady v tom případě. Tak, další výzkumy pro námořnictvo, i když pořád nám to nechce dát bonusy pro námořní doktrínu. No, aspoň pro nějaký lodě máme bonusy? Nemáme. Tak na co ty národní zaměření tady jsou? No ale nic lepšího si stejně vybrat nemůžeme. Počkat, můžeme! No tak zastavte to okamžitě. Tohle to je bonus pro vojenskou doktrínu, to nám aspoň opravdu pomůže. No, ne jako to, co jsme dělali doteď, že jo. Výzkumy pro námořnictvo, které nám nic nepřidávají. Tak, co pak to tady máme? Vzniká Chorvatsko. Vážně? Chorvatské království. Já už nevím, co si o tom Chorvatsku mám myslet. Pokud jste viděli ten stream, kde nás Chorvatsko zničilo, tak určitě asi víte, že to Chorvatsko je nějaký divný, že jo? Ať už hrajeme jakýkoliv moc, tak nás pronásleduje. Jenom čekám, kdy budu hrát Equestria Etvor a bude tam Chorvatsko a bude silný, no. Doufám, že to se nestane. Opravdu v to doufám. Tak, co se děje ve světě? Francie je docela v potížích, tam bychom mohli udělat nějaký převrat. Trošku tu Francii rozbít. Bylo by nám to k něčemu? Nevím. Francie byla původně spojenec Ruska před první světovou válkou. Ale teď se sama moc spojit nechtějí, jak tak koukám. To možná volá po nějakým převratu ve Francii, no? To bude ta věc, o který tentokrát budete rozhodovat, jestli uděláme nějaký převrat ve Francii. Jinak, jak tak koukám, tak Bělorusko má už 7 jednotek. Co naši malí spojenci? Pořád ještě nic. A Donská republika... Jo, ta aspoň něco dělá, no. Krym se zaměřuje na neutralitu. No tak. Žádná neutralita. Zaměřte se na něco, co nám pomůže. Jinak my tady máme nějaký divný národní zaměření, se mi zdá. A nějak málo jich tu máme, taky se mi zdá. Nevím, čím to je. Dobře, no, za chvilku nám národní zaměření dojdou. Za chvilku je už budeme mít všechny hotový. Už je docela brzy. Tak, já si myslím, že tady už to dneska ukončíme. Dostali jsme se, no počkat. Počkáme si ještě na rok 1924 a tam to ukončíme. A já už vám teďka budu říkat, o čem teďka rozhodujete. Takže, jsou tady dvě věci, o kterých musíte rozhodnout. První z nich je, jestli zautočíme na Estonsko a Lotyšsko, abychom z nich udělali další loutku, s tím, že je spojíme do jednoho, jo, bude tam jeden stát a tam bude naše loutka. A druhá věc, o které musíte rozhodnout, je to, jestli uděláme nějaký převrat ve Francii, protože ta Francie si o to hodně říká. Že bychom mohli udělat nějaký převrat, rozbít jejich frakci a kdo ví, třeba se s Francií zase spojit, jako tomu bylo před první světovou válkou. Takže tohle jsou věci, o kterých budete rozhodovat tentokrát. Rozhodněte, samozřejmě kde jinde, než dole v komentářích. No a podle toho budeme pokračovat. Právě jsme vstoupili do roku 1924 a tady to dneska ukončíme. No, já doufám, že se vám dnešní video ze hry Hearts of Iron 4 líbilo a že jste se u něj bavili, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet.
Napište mi nějaký suprový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a hlavně rozhodněte o tom, co dál uděláme. Pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau!